Vítejte u Daily Challengeu 8. listopadu 2020. A jako první tady máme splnit misi Anthonyho Foremana. A toho můžete nalíst buď tady před Road, před Roads, a nebo potom Sandeny tady vedle salonu. Tady takhle někde v těch místech zhruba. A vždycky se vám ukazuje ta postava prvně tam, kde je vám to místo blíž. Takže teďka se zobrazuje tady, a kdybyste byli někde tady v těch místech, což je blíž Sandeny, tak by se vám zobrazoval už, kde je tady nalezení. A pak máte zabít jedno Bandit Gala Monster a stáhnout z kůže. A tady ta potvora se hodně vyskytuje přes Chola Springs, což je tady tahle ta oblast. A je jedno, jestli se portnete do Armadilla nebo Tumbleweedu, s obou je to zhruba stejně daleko, než se sem dostanete. A pak máte vyrobit jednu věc, která je nějak, která pečuje o koně. Prostě tady ten horse care item. To si ukážeme teďka v campfireu. Potom máte vyčistit dva hideouty. Tak to se dělá celkem lehce, akorát si zapněte mapu, to vám teďka nebudu říkat, kde ty jednotlivé hideouty jsou, protože on ještě každý hideout má různé časy spawnu přes tu denní dobu. Takže lepší, když si otevřete interaktivní mapu, která je v popisku videa, a tam si najdete hideouty a takovým bílým lemováním svítí ty, které jsou zrovna aktivní. A pak máte použít dvakrát nějaký koňský tonika, kterým třeba vylepšíte staminu toho koně. To si ukážeme. Pak máte nasbírat pětkrát milkweed, to je bylinka, která roste hlavně teda v bažinatý oblasti tady a roste kolem vody, takže kolem řeky můžete hledat tady v těch oblastech. Oblasti bajů. No a jako poslední je tam challenge na showdown, konkrétně multi zabití v 5 sekundách, to znamená dát 2 a víc killů v těch zmiňovaných 5 vteřinách. No teďka my si teda ukážeme vykraftění toho horsecare itemu, pak si ukážeme použití toho koňského tonika a pak nasbírání milkweed. Takže říkal jsem prvně, že bude to vykraftění ty věci. A tady na vrchu si přepněte na horsecare. A tady už můžete vycraftit jednojakou věc. Já myslím, že vždycky dělám tady ten stimulant, takže teďka udělám tady tu medicínu pro koně. A měl by stačit jeden ten předmět a už by měla nabíhat odměna. Jo. Super, funguje to dobře. Tak, teďka si tady ukážeme nějaký to tonikum dát koňovi. Takže tady je třeba ten stimulant. No, tohle je ten stimulant, který vyrábíme, takže já mu dám 2 tyhle. Jeden. No, dám mu rovnou i druhý. Tak a máme to splněný. A teďka se teda portneme do
bažin a tam zkusíme nazbírat ten milkweed. Já se portnu na svoju chatu, protože vím, že hnedka kolem ní ten milkweed roste. Tak tohle to ne, to je Evergreen Huckleberry, ale vím, že tady někde už jsou ty správné bylinky, to je Milkweed. A vlastně poznáte ho celkem dobře, protože to je takový malý keříček s těma narůžovělýma květama. Jo, tady jsou hned další dva kusy, takže bez problému rychle splněno. Tak tady je aligátor. Já jsem vyplejtval 3 big game meat na polívku posilující kóry. Takže teďka jednoho aligátora sejmu, ale bohužel nemám možnost z něho vzít maso ani kůži. Protože se nějak hnedka potopil ke dnu. No, tady tohle to asi teď ukazovat nebudu, protože zase to záleží na náhodě. To místo, které jsem vám ukázal, tak vím, že se tam spawnuje, akorát musíte mít štěstí a potkat tu potvoru všimnoucí. A pak teda ji zabít a stáhnout z kůže. Takže to tady bude ode mě vše, dneska to budou takový rychlejší challenge, ale to nevadí, nemusí to být vždycky na půl hodiny. Takže vám díky za sledování, za vaši podporu, budu moc rád, když tam hodíte odběr. A taky kdyby mě někdo chtěl podpořit, tak tady ta možnost je přidaná v popisku videa. No a já už se s váma rozloučím, mějte se pěkně a čau.